nejlepší lidi, to nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky. A tentokrát to nebude nic veselého. Tady je top 5 virů, které by mohly vyhladit lidstvo. Trochu smutné je, že za jedním z nejnebezpečnějších virů stojí vědci z Rotterdamu, kteří dali údajně vzniknout novému kmeni ptačí chřipky H5N1 s unikátními a nebezpečnými vlastnostmi. Virus upravili tak, aby lépe zakotvil v savčích buňkách. Úmrtnost na ptačí chřipku je v průměru přes 50% pacientů. V tomhle případě by ale bylo ještě hůř. Virová hepatitida si v posledních letech vyžádala životy přibližně 1,5 milionu lidí. Někdy je nemoc napadající v první řadě játra označována jako nemoc špinavých rukou a občas se jí chybně říká žloutenka, což je ovšem jen symptom, který hepatitidu může a nemusí doprovázet. Ebola neboli krvácející horečka se přenáší tělesným kontaktem nebo kontaktem s věcmi, na kterých utkvěly tekutiny nakaženého. Po až 21-denní inkubační době začíná onemocnění příznaky chřipky. Postupně se objevuje krvácení z trávícího traktu a pak i dalších tělesných otvorů. Pacienti zvrací krev a zároveň dochází k nevratnému poškození vnitřních orgánů. Virus HIV způsobil zabití přibližně 1 milionu lidí. Přenáší se především krví, některými sexuálními aktivitami a z matky na dítě. Genetické výzkumy naznačují, že viry HIV jsou zhruba 100 let staré. Transformují se v celkové selhání imunity, známého jako AIDS. Koronavir. Zpočátku šlo jen o běžné nachlazení, ale v roce 2002 se objevila mutace způsobující závažné onemocnění SARS. O 10 let později byla diagnostikována nová forma MERS, způsobující obdobně závažná onemocnění ledvin a plic. Měl větší úmrtnost, ale naopak se pomaleji šířil. V lednu 2020 se v Číně objevil nový typ koronaviru 2019 NCOV a začal se postupně šířit do dalších zemí. Od horečky, bolestí hlavy, kloubů a svalů postupuje až k celkovému selhání organismu. Ani na tuto virovou infekci dosud neexistuje lék. Tak co vy? Myslíte si, že jednou lidstvo dostane nějaký zákeřný vir? A nebo že vymyslíme lék vždycky na všechno? Napište do komentáře, přidejte like pro další topovou dvouminutovku, odběr se zvonkem a zase pozící. Adios amigos. Čus.